Vážené kolegyně, vážení kolegové, rád bych vás přivítal u videa zaměřeného na metodický materiál typu variované úlohy. Metodický materiál typu variované úlohy se skládá ze 4 úloh. Úlohy základní, úlohy pro cvičení, úlohy výzva a úlohy prémie. Metodický list pro učitele se skládá ze zadání úloh, z komentářů, které jsme získali na základě pilotáží, z řešení, která se v těchto pilotážích objevila, a také z didaktických poznámek a komentářů od učitelů. Pojďme se nyní zaměřit na zadání základní úlohy. Tuto úlohu řeší všichni žáci a společně s učitelem ji komentují a hledají různé strategie pro její řešení. K této úloze se vztahují i návazné jazykové úkoly a samostatnou úlohu můžeme navodit i takzvanou evokační otázkou, kterou nalezneme zvlášť na metodickém listu pro učitele. Po vyřešení základní úlohy mají žáci na výběr mezi úlohou pro cvičení a úlohou výzva. Každá úloha vyžaduje jinou strategii řešení a je na žácích, aby si vybrali tu, která odpovídá jejich schopnostem. V rámci materiálu pro učitele se učitelé seznámí i s navrženými řešeními, která jsou pouze doporučená a není třeba, aby se všechna objevila během skupinové práce či práce individuální. Jak již bylo řečeno, na základní úlohu jsou navázány i další jazykové úlohy. Část, která je věnovaná přímo učitelům matematiky a mohou s ní pracovat během hodiny a je zaměřená na porozumění textu úlohy, a dále úlohy zaměřené na rozvoj jazykové gramotnosti, které mohou být vedeny přímo ve spolupráci s učitelem češtiny. Na následujícím schématu můžete vidět doporučené použití variovaných úloh přímo ve výuce. Práci zahájíme evokační otázkou uvedené na metodickém materiálu pro učitele a následnou diskuzí. Žáci se následně seznámí se zadáním základní úlohy a společně s učitelem řeší jazykové úkoly, které jsou navázané na tuto úlohu. Následně přejdeme k práci individuální a společnému sdílení. Po vyřešení základní úlohy a sdílení všech řešitelských strategií dostanou žáci možnost volby mezi úlohou procvičovací a úlohou zaměřenou na nějakou výzvu. Celková práce je zakončena vzájemným sdílením a reflexí celého procesu. Zde vidíte ukázku pracovního listu věnovaného žákům, který může učitel přímo vytisknout a vzít do výuky. Na pracovním listu naleznete 4 úlohy, které žáci řeší buď individuálně, anebo ve skupině. I přesto, že se koncept variovaných úloh může zdát jako složitý, rozhodně nevěžte hlavu a vyzkoušejte ho za sebou opakovaně. Častějším opakováním si žáci zvyknou na tento typ práce a budou si lépe rozumět s navrženými úlohami.